vítám závodníky krajského přeboru ve sportovní gymnastice Jihočeského kraje, společně tady i kraje Vysočina, ale odsud nikdo nepřijel. Dnešní slavnostní den je 17. listopadu, je státní svátek, jenom na připomenutí a aby těch oficiálně nebylo dostatek, tak protože na to rád zapomínám, tak bych chtěl připomenout, že pořádání tohoto závodu podpořil Jihočeský kraj finančně. Pořádá ho tělovýchovná jednota Merkur a závodníci jsou tady z tělovýchovné jednoty Merkur, ze Spartaku Trnové Sliny a ze Spartaku se znovu Ústí. Výsledků a je jich málo, takže bude vyhlašovat od 6. místa. Místo 6. Dominik Jicel, Merkur České Budějovice.
páté místo o něco blíž ke stupni vítězů. Kuba Lachomín. Dále Petr Bahenský, místo čtvrté. Třetí místo a nejnižší příčka na stupni vítězů. Viktor Cibulka, Sparta Černovolský. A teď se to všechno rozhodne. Druhé místo. Adam Pihálek, Merkur České Budějovice. A tedy první místo Honzí Brod. Ono to možná nevydrží. Děkuji, já budu ještě kvůličku mluvit, až si to nechce na doma, když se budou rádi. Závodníci kategorie Verta, zasaďte se.